Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 176 Berliner linky Expo společnosti České dráhy posměru Ústí nebo Hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bát Šandal, Rozvoj Otvánor a Hůr Atom, pravidelný odvoz 8 hodin 25 dní, odjedu od 6. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Ladies and gentlemen, on platform 6, please board the International EuroCity train number 176-1 to the company just arrived to Ústí nad Labem, Otvor nádraží, Děčín, Otvor nádraží, Bát Šandál, Drezdín, Hlavní and Hamburg, Ostrava, scheduled for departure at 8:25 a.m. The train is ready for departure. Společnosti České dráhy
vládu ve směru Stránčice a Dalešek do Prahy, dálnímu provoz 8 hodin 35 minut, odjevy od pátého do nástupiště, jižní čas. Prosím, ukončíte nástup. Vlaky připravují k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 92055 Rybí Espasí společnosti České dráhy ve směru Čepčany pravidelný odvoz 8 hodin 11 minut. Budeme se odvozu asi 35 minut na každění. Upozorňuji na cestující, že omlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděný z důvodu technického záhadného vlaku. Mezistátní vlak RJ číslo 1033 společnosti RJ ve směru Haníčku Brod, Brnohary nádraží, Břeslav, Vínu Autobáňa a Průhára Vín, pravidelný odjezd 8 hodin 38 minut, odjevy od druhého nástupiště 7 čas. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připravit k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the road section of platform 2, please board. Thank you.
prosím, ukončíte nástup. Dáte připravo v podjezdu. Departure. The train is waiting for departure.